Já vás zdravím, dámy a pánové, při sledování další epizody. A odposledně trošičku jsem si pofarmil, jak se ukázalo, tak tady ta lokace, tady železná tvrz, tady od toho ohniště sál železného krbu, tak tam, když se vydáte od ohniště rovně doprava, tak tam jsem si je tam vymydlil párkrát, dofarmil jsem si a vylepšil jsem si tu stavku naší, co mám, dal jsem si tam na level, plus jsem si tam přidal ještě na temnotu a koukneme se na statistiky a přidal jsem si, mám teďka 6 slotů na nalezení a na inteligenci, tam nám zvedá ta kapuce jeden bod do víry a do inteligence, takže a 184 máme rychlost sesílání kouzel, ten teďka. Takže takhle to vypadá, tady mám ten plus jedničkovej na staminu, tenhle mi snižuje opotřebovávání. No, krásná práce, přátelé, a můžeme se vydat tímhle směrem. Tady pozor, tady vyběhne takový čokl. Napadl mě temný duch. Není dobrý. Střílet, jo. Jsem ti tu teda jako nečekal, kámo. To nevadí. Tak, útočník zapuzen. Ale asi jak jsme offline. Tady jinak čekejte jako hodně invady. Tak, ho, opět získali jsme kamaše. Jo, tak. Odsud jsme teda přišli, tady v první řadě se vydáme, tady budeme, teďka si ukážeme, kde použít ty zámky, tak tady v první řadě si použijeme ten prostřední, jo, poněvadž tady zbytečný používat 3, aby se nám to otevřelo celý, navíc on nemůže ven, enemy. Tak. Kamínky jsem si nakoupil u babky a zde, přátelé, jaký další skvělá zbraň. Sanifre, jakže to přeložili? Ukáž, kopí to je. Tady. Santierovo kopí, jo. Máme na něj sice statistiky, ale to nevadí. Takhle vypadá, jo, všichni šílení. Jako... Já na něj nemám staty, ale jako zajímavá zbraň. Tak. Teď si to tady trošku doprojdeme. Dáme se dá jít chodbičkou nahoru. Jo, takhle naproti, dáme těm dveřím, takhle sem. Teď si ukážeme asi ty nejdůležitější věci. Tak, grimská sekera, šup dolů. A jdeme tady do toho levýho rohu, tady byl předmět. Už je někde. Jo, to jsou jenom ty. Tady je předmět, tady. Vodopády tady, tak, žlutá bylina. Tak, připravíme si zbraně, tady na nás vyběhnou kočičáci. Ještě jeden. Nevyběhnul. Tak, tady tuším, tady si teďka rychle vylezeme nahoru.
Tady máme předmět. Pokroucená barikáda, výborná věc, to je vlastně jako proti kouzlům, proti spelům. Tak, tohle to oni tady dělají. Počkáme, až se přestane štítovat. No to přerušil ty útky. Pustý. Jinak jim se dá dát dobře backstep. Teď si zabijeme ještě tohodle. Pozor, oni umějí naložit. Ou. A on nám spadnul dolů trošku. Tak, tady si dáme, tady je další místo, tady si dáme ten kamen. Tady dole se nám otevřely dveře, teď ho můžeme tady v klidu. Ne. Dozabít. Tak, tady se nám otevřel průchod, tam jak jsme si dali ten kamen. A zde truhlička. Šup. Šerý kámen a jiskřivý titany. Tak, budu si mu zdát hůlku na další level. Super. Tak, tady zase jsme zpátky nahoře, jak jsme byli, jo. Tak. Tady proběhnem. Už má poison. Hned na podruhý ho dostal. Tak, čekneme, jestli to není mimik. Vypadá to, že ne. Jednou bouchnu, jo. A to je poison trapka. Dobrý, to už ustojíme. Tak, hruda titanitu, tady je tlačítko. Dveří. Tady když máčknete, tak tady vylezou ostny. Jo. To on tady stál, ten, ta mobka u toho, a když tam prošli, tak ona to tady mačká. Tak. Jo, jako třeba teď, tady pozor na to. Jsem to zaktivoval. Tak, vydáme se tady po schůdkách. Jinak já myslím, že tady jsme to... Tady předmět za schodama, jo. Tady další zámek, hele, další zámky. Tak a tady budou další enemy. Počkej, já si dám znova pomazánku. Tak, možná použiju daleko, hele. Oh, sniping. Yes, ten s těma velkýma sekerama, tak ten je po vás háže, jako. Tak a vlastně tady ta oblast je plná těchto z těch zámků, jo, který vlastně tady jako byste to zkoušeli, akorát zbytečně byste je tady vyplýtvali, takže si ukážeme ty nejdůležitější. Tady takhle ty, co jsou tady ty tři u sebe, jo, tak do toho prostředního dáme. To je slušnej nemič, no, jako na tři rány tady toho velkýho. Tak, a duše odvážného válečníka hír. Tak, pěkně si to tady doprojdeme, ukaž. Ty se kryješ, jo? OK, tak jak chceš. O, díky. S váma je to tady těžký, pane. No, nechce nás pustit. Ale jakmile se nekryje, tak dostává slušně. Tak, pěkně jsme si to tady prošli.
Tady se můžeme vydat. Teďka sem. Počkej, kudy ma se šlo do té bossroomky? Teď jsem to tady mysnul teda někde. Tak to bylo tady. Počkej, jak jsem úplně mimo. Jo, tady, chodbička. Jsem to minul. Ne. Jo, teď jsem teda úplně zabloudil. Počkej, tak já to tady ještě projdu. Jsem teda trošku jo, tady. Tady jsem to mysnul, jo. Takže tady, zatím, co jsme si tam zabili, toho jednoho, tak tady je takhle skulinka. Já jsem si říkal, kde to je. A je to tady. Ale tak je to tady všechno stejný. Pěkně udělaná lokace, tady moc hezká. Tak, máme 24 tisíc, no, uděláme rychlej port Majula. Hodíme si tam něco na level. To je třeba. Tak. No. Já to asi tady dám do té vytrvalosti. Teda, tam to zvedneme do těch 20. A super. Tak, ještě jsem zjistil, že když máme u sebe ten shard a přijdeme sem, tak ona nám to vlastně jako sdělí, ne? Že hele, má shard, ne? Tak ti to vylepším, chceš? Tak, přátelé, tady budeme mít bose, tady připravíme si na něj tu temnou spršku. Pomažu si. Připravím si tady zbraňové systémy. Tak v první řadě tady byl jaký malý krysy, takže těma temnýma orbama je budeme muset zlikvidovat. Pokusím se teda o to, jo. Tak. A za krysou se držíme za nohama. Jo, za nohama, jo. S těma nohama tady vzadu. Heal. A zase pod nohy, jo. Healeček. Za nohy. Zadní nohy. Pořád zadní nohy. Tenhle spell ho hodně jako zpomaluje vlka. Au, au, au. Roll, roll. Za nohy. Zadu. Jo. Zase, jo, za ty zadní nohy, pořád. A teď jsem netrefil. Jo, nemáš čím kástit, pižďo, víš. To hodně zpomaluje, ta temnota toho bose mi přijde. A je nejlepší metoda i pro vás, co jste na close. Tak. A potom, co jsme si to tady zabili, takhle pěkně, krysáka, tak tuším, se vyjde tudy ven.
nějaký boss roomky. A tady si popovídáme s krysákem. Is that a rat tail human? Last one of mine. Rejoice, since thou permit me, I swear it. Tak, můžeme tady přijmout krysí kovena, já ho asi přijmu. Thou hast the eyes of one who perceiveth true beauty. Human, take this ring. Tak, krysí pečeť jsme dostali. Tak, funguje podobně jako v té zvonici, že když budeš mít nasazený, tak tě to bude, v určitý oblasti tě to bude. Tak, můžeme si tady u něj nakoupit věci, když přijmeme ten kovenant, prodává tady super, super, třeba tady žíravá urna, jo, to můžete házet na enemáky, jako má to tady, jako to má tady spoustu dobrých věcí, tak. Okaž, tak, co ještě? Jo, nabídnou krysí ocas, ještě si můžeme promluvit s ním. Dobrý, tak, nabídnou krysí ocas. Ano. Mám jenom jeden. Tak, nevadí. Ups, ups. A kdeže to jsme, přátelé? No, jsme tady zpátky. Tady co je Gavlan Wheel. Gavlan Wheelák. Přátelé, tady ještě si po cestě zabijeme Blizzarda jednoho. Tady normálně sekirusky moje proskočí, že jo. Št. Než vykástí druhou, tak ho zabiješ. Oh. Hruda titanitu z něj spadla, no to je skvělé. Oh. Tak tady bude ten Blizzard. Yes, to je super, že se nemusíme vracet. Velký lomek titanitu, surový kámen, krásná práce, dobrý den. Máte poison, pane. Tak nás chle. Tak, no tady je to úžasný zase, že jo, to známe, ne? Tady prostě jsem sebe zase krejt. Nejlépe počká, až přijde takhle přesně tady do těch míst, se tam pak jako odhalí. Takže kdo jste kástři, tak úplně v pohodě. No. Přátelé teda. Mám radost. Teď to je moc hezká lokace, tady se mi to moc líbí a konečně se dostaneme sem nahoru. Zářivý drahokamír. A zapálíme si ohniště. Oh yes. Tak. Posadím se. Tyjo, a teďka tady začne sniping. Ano, ano, sniping. Nebo takhle? Tady zatargetím ho nebo ne? Ne, nezatargetím. No. Oh. Vůbec nevěděl, odkud to přišlo. Tady je v boudičce jeden. To je velký těžký duševní, jo, schválně jsem zvedal, jak budou dostávat tou temnotou, jo. Tak, tady v první řadě je důležitý si vyčistit prostě opatrně tu, že jo, tu arénu tady, než tam vůbec jako vlezeme. A už po nás někdo pálí. Už po nás někdo pálí. Tamhle panáček, o, dobře, tak si to tady obejdem. Si heal, tady máme krásný loot, duše, rolnický oděv, duše, další duše,
Mohutná duše. Oh, ho, ho. Tak ty jsi se rozhodl, že budeš po nás střílet. Aha, dobře. Já to ustojím. A otázka je, co ty, kámo. Tak, tady pozor na ty prasata, tady v těch stanech nic není. Zkusím snipenout prase. Ne? Jo. A tohle, když se stane, tak zdrháme, protože to bolí. Jau. I v jeden. On se tady na nás nágroval. Sičák. A kde pak? Tady prasátko. Jo, kraje se s tutečkem. A už si se... O, pozor. Yes. Prasátka docela vydržej. Tak, jo, ještě tamhle máme jedno prasátko. A tady bude ještě někde voják? Ne. Dobrý. Tak prasátko, pojď. Pojď ochutnej naší temnotu. Yes. Tak, tamhle předmět nahoře, jste si možná už všimli, tam předtím to bylo vidět, takže si to tady rozbijem teďka. Tak. A tady si to oběhnu. Tady poslední vojáček. Netrefil. Haha. Tak, přátelé, tady normálně jako se běhnu dolů, jo. Prasátko hned. Prasátko umřelo na otravu. To dobře ho to jako na prasátka fyzický útoky fungují dobře. Tak. A zde, přátelé, pozor, truhlička, že, neotvírat, použijeme Lloydův amulet, jo, já se ho radši dám na hotbar, my jsme ho trefili, tak, mám jich 5, dobrý, tak. Tak, šup. A... Ano, hůl moudrá a temné kamaše, wow. Tak. Jo, jen bychom museli zabít, aby jsme ho získali, že? A... Tak, tady proběhneme stan. A můžeme rovnou k ohništi, přátelé. Máme novou hůlku, čarodějnickou. Dělám si save. Chlapci se tady znova všichni naspawnujou. Nicméně, mějte se báječně, dámy a pánové, a těším se s vámi na viděnou u dalšího dílu. Čau.